Tak a já jsem v neděli 18. července před Kerchovem s kamarádem Petrem. Tak Peťo, co ti to připomíná, když se podíváš na ten Kerchov tady v Mikulčicách? Připomíná nálety v Iráku po válce. Ty jsi tam byl? Ano, ano. Já jsem tam pracoval, ale byly tam některé tady ty nálety, tak to tak vypadalo podobně. No. Tak vám to ukážu, ty strašné záběry. Já chodím po Kerchovoch často, protože mě to zajímá, tyto místa. Tak se poznává kultura lidí v obci, v městách. Ale toto jsou smutné pohledy. Smutné, smutné je to. Dobrý den.